Bude to rychle. Snažíme se překonat rychlost zvuku. Řidič neznámý. Nesmíme ho ukázat. Nacházíme se v autě za 3 koruny. A vám ukážeme, jasně jak to vypadá, když se překonává rychlost zvuku, jo. To je řidič, nesmíme ho ukázat. Tak koukejte, jo. Fakt nic nevidíš. Ale uvidíš. Jistě 50 říkám. Jede, jo. Ty koukej dopředu, dobře, vítr. Kouká, jo. 240, ještě! Přidej! Vítr, konec. No. Je to tam! Jsem spocený úplně! Řidič taky. On to neubrzdí nebo co? Ne, koukejte. Jede to rychle, jo. Nebojte se, vy to možná přežijem. Konec.